Vyzkoušet novou videohru? Easy, normál, zkusíme na hard. Doporučeno pro zkušené FPS hráče, to jsem já. Marcus Revolta nie je náhodou český Andrew Tate? To nevím, zatím jsem nenašli žádný. To začíná hezky, to je trailer na Oppenheimer style. Piripiriru. Ještě chvíli mě takhle týzuj kecama o svojí a najdu si tě Vojtíšku. Nice. To je doslova konec Fear jedničky. Teďko pokračuje to Fear dvojkou. Teda pardon, Trepang dvojkou. Kamu Fear jednička byl tak skvělej, škoda, že neudělali žádný další dva díly. To mě jedu na tý lékaře. Let's go! Začíná jako Outlast, má oblíbená indie videohra, která redefinovala žánr hororu. O čem to je? Nesnáším lidi, kteří přijdou pozdě do kina a pak kecají se svýma kámošima o tom, na co vlastně přišli. Hraješ čínskou hru, podporuješ snad zdejší režim? Ne, stejně jako v případě Ukrajiny a Ruska, je mi to úplně uprdele, jak chci jenom hrát videohry. Mně 14, ty vole. Ještě nemám tu tendenci stařeckou, furt ty vole kecat něco o politice a tím konstantně mít negativní náhled na život a srát všechny lidi okolo sebe. Hail to the king, baby. Ledaže. OK, boom, praštil jsem do... Ty vole, to je tak tohle stojí, ale šílená citlivost. To je lepší. Johnny, dík za 17, čus. Náčelnice koňský péro, děkuju za 50. Tak se řekl Mike Tyson. Mike Tyson. Restrained at all times, danger. To jsou fakt velký titulky. Nejdou zvětšit? Já pochybuji, že tady ten příběh bude hrát nějakou zásadní roli, ale... Oni se inspirovali i Fearem! Když tady točíš takový lové, tak tě nemusí zajímat politika. Co? To je jeden z nejvíc brain dead musí, vole. OK, furt to je absolutně brain dead názor, ale v pořádku. Ty jsi prostě reálně dneska probudil a rozhodl ses, že dnes budeš retard. Jo, ha, počkej, tvůj nick je Markus, toto vysvětluje. Ano, zdabloval se dnes počet Normanů v chatu. Ne, to ne, to až vyjde Outlast 4. No more than two firearms may be present. Však dvě. Maximálně co potřebuji. To, jaký budeš platit daně, je dost politická věc. Markus, já bych strašně preferoval, kdyby si už nikdy nenapsal do chatu. Já tě o to teď poprosím a udělám to jednou. Je ta tečka uprostřed monitoru, já nemám rád ty střídečky, který mají crosshair, o trošičku pod midem. Co jsem to udělal? Jo, aha, já mám na ječku neviditelnost. Ohohoho! Tilted XD. Jsem strašlivě tilted. Normálně jsem tak tilted, že jsem ho prostě slušně poprosil, aby už nikdy nepsal. To je vrchol mého tiltu. Říkejte mi tilt, man. Ragdoll fyzika. Oh yeah.
budeš dohrávat Layers of Fear. To nevím, proč bych dělal. All units were under attack by unknown elements. Execute Operation Bright Star immediately. Operace Bright Star. Jsme pod útokem neznámého elementu. To jsem já. Však si úplně emočně nestabilní. To definitivně jsem. V tom nevidím nepravdu. Dobré, můžu už dostat kvér, prosím. Budeš tady mít slow-mo, hádám. To si kurva píš, že tady budu mít slow motherfucking John Woo Mo. Budeš hrát Crash Team Rumble. A to už vyšlo. Shadow Stealth. OK. Mass Effect Reminder Smug. Děkuju ti, pane Mackie, za 50. Mass Effect už nikdy nebude na tomhle kanále, promiň. Vypadni! Příliš jednoduché. Zatím jsem Mr. Stealthu, ale stejně bych byl radši, kdybych dostal, já nevím, třeba zbraň. Starfieldu vyjde už zářní Vojto. Chat, já teď udělám gambu, já reálně teďko hodím absolutně mega wild guess. A nechám se vyplatit, až to stane. 1. září, až vyjde Starfield. Do 7. hodiny večerní nebude jediný český stream, který by na to měl více jak 1000 diváků. 100 pro. Vsadím se o litr pro... Kromě tebe. No ale já v 7 ještě nebudu live, že? Do piči! Co ti jebe? Co ti jebe? Tududu. Chceš kupovat ty Starfieldinky sběratelku? Ta firma, co je dělá, je kvalitní prop výrobce a vypadají dost pok. Prostěji. Ne, protože já jsem si je chtěl koupit, že budu vypadat cool a budu mít radost a víc si užiju tu hru. Ale pak mi někdo tady v chatu napsal, že ve skutečnosti to je nějaký čínský bazmek, ze kterého můžou mít radost jenom děti. Bez toho, aby si udělal research, jaká firma to vůbec dělá, ani kolik to vlastně stojí, takže sorry chlapče, ale já zásadně činí svoje životní rozhodnutí. Dělám podle prvního komentáře na dané téma v sekci Facebook. Sekce. Facebook komentáře. Ujdu, v čem je tahle stará fír, jedině co je tu tak trošku podobný je styl střílení. Ha. Takže mi lhali celou dobu. To si dotáhnu daleko v životě. Ve zkušenosti vůbec. Horizon Security. Intel. Oh yeah, konečně. Mhm. V pořádku. Ano. Cože kurva, proč je napravím bash a není zamíření? Dá se tady mířit, ne? Že to na Z-ku jako ve Fíru. Hele, jakoby zase to nemusíme ty vole kopírovat tak moc, kucí. Ne, čekaj, já potřebuju...
Already bound to melee. Tak ty vole. Já to jebu. Tak. Ten zoom furt nefunguje. Aha. Nebo je to tak, že jenom zbraně, co mají scope nebo něco takového, budou mít zoom? Maustř. Píče, není tu aim down sight. Oh shit, ale jsem celkem sprinter, baby. Fuck, a jerodík za 88, jak to jde? Hail to the king, baby. Vystřeli si ta pistole, nezní jak sfíru, jak odcházím. To určitě nezní. A hlasitá je. A ta nás jeho zdík za roční, děkuji. Auto saving. Hold that button, tam bylo. Jakoby já jsem si to přečetl, takže to dělám, jako neboj, já nejsem úplně. Jako není to moje první videohra, je to moje actually druhá videohra. Slide it! Zdravím šéfe. Ten slide můžeš dělat z místa. Jenom vyčkáme na mistra ochotného platit za vystřelení nábojů, to by u hry, která je doslova střílečka, bylo ale ne horor, hodně hloupý. Což byl primárně horor, takže to srovnání je trošku zvláštní. OK. To mi doplní APčka, jestli to můžu vzít se sebou. Nevypadá to. Zabítě nemá chuti boost na staminu, jako na sprint. Slow-mo, let's go. Kam teď? Nebo jsme jim odkud přišli do prdele? Jsem byl já, ne? Hail to the king, baby. Tady jsem přišel, tady šli oni. Jebe. Ty
Věbanče. Co je tady dobrýho? Vektor? Co ti jebe? Co ti jebe? Oni jsou dementní jak ve Far Cry 5? To je doslova Far Cry 5. Oni to jenom rebrandnuli. Slow motion to docela zlehčuje, mi přijde. No, bylo by docela trapný, kdyby to slow motion stěžoval tu hru. Hail to the king, baby. CV, to je reference. CV Age Dead. Takový poklop od kanálu, to je mince za roky sober. Tohle se mi líbila víc. Ale... Počkej, to je burstka, ne? Actually není? Actually!
mi vypadá spíš jako Little Crisis než Little Fear. Okay. Zmrde. Už ho nejde zabít. To je jaký možnost. Mám náboje do broky. Už ano. Hail to the king, baby.
Object 106 is in the loading bay. Sierra 1, you need to move in now. HQ are inbound to the objective. Move it in. 20% 100 korun minus 20% rovná se. Pošli prostě donate, kurva! John Wick 2, chyby jen pro pistole. Catch you now, bitch! Kurva! Into the compound.
the safe house. Roger that, ma'am. Patching you through to him now. It's a pleasure to finally meet you, 106. The Horizon Corporation had you locked away for a very long time. They must be frightened now that you're free. You want vengeance. So do we. Welcome to Task Force 27. Objective is to rescue Dr. Emerson. Our intel says he's somewhere in that tower. All right, we're approaching the Pandora Institute. Oh, shit! Řekni něco, sakrý, že tohle není nahrané video na max, pokud tě někdo drží jako rukojmí a míří na tebe puškou mrtvý třikrát. Everybody get the cover!
Posílám prostě donáte kurva a grillout. Gold Palm VIP Dining. Já se bojím, že tam nemůžete. Teď dělaj smažák ve skluzu. $100 minus 20% rovná se. Už si prostě donej, kurva! Agrolov, Agrolov. Flare.
Zajedu si moc starý. Jo. Okay. Tím mrdička, tolik krve jsem neviděla od protrženého análu femboje.
person signal. It's coming from the basement. You need to find an elevator and take it down. Six, man of the hour. Get that elevator unlocked for you. There, I got it. According to the schematics, this elevator. All right. Good luck. Hail to the king, baby.
Hail to the king, baby. Hail to the king, baby. Horizon's gone too far. We can't let this thing escape. I've got a plan. Arm up. You'll be going down to the reactors next.